Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Civilizace 6. Teďka vezmeme naší Great Person a máme velkého vědce. Great Scientist Abu al-Qasim al-Zahrawi. A je to bonus na léčení jednotek, které jsou od jednoho políčka. A Spouští Eureka moment pro jednu náhodou technologii ze středověké a renesanční éry. Wow, cool. Tak jsme tady předehnali Unmet Player. Recruit. Výborně. Aha, a hnedka nám boost 0. Education, super. Akorát nikdy nevím úplně, co s těma great persons. Jo, jakože máme jakoby Great General, ještě bych pochopil, ten bude jezdit s armádou, ale co třeba ten scientist, jako měl by být tady spíš na tom kampusu? Nebo stačí, aby byl tady v tomhle? Dáme ho na kampus, uvidíme, asi nic. Počkej, my máme druhou, what the fuck? Dáme sleep. What the hell? Ha? Great General? Haha, to jsme jako jediný úplně potom šli jak slepy se po flusu. Máme i Great Engineer 11 bodů, Merchant 12 bodů a... Scientist, jasně. Writer, to jsou na tom líb oni. Ne, jako už já to hraju obtížnost, asi na to nejlehčí, co jsem si dal. Tak, ale tohle generála určitě transferneme do Mainzů. Ať je tady s našima borcema tam. Tak, my tady postavíme teda důl, což nám přidá plus 2 production, tam už je jedna, takže budeme mít 3 production, výborně. Katapult se zase posune trošku dolů. Výbordelně. A co dál? Ty tady to tam hezky bráň. Tebe přesuneme sem, abys tam bránil tu průrvu. Vy byste to tady mohli takhle hlídat zatím. Tak, katapu, beranidlo. Počkej, beranidlo musí... Ono nemůže... Cože? No, prvé střelci, prosím pěkně, se tady vyřádí. A pak tyhle střelci. Super. Výborně. A teď bychom ho mohli... Ne, ten masakr, tak on mi sebere půlku. Wow. Ale my to uděláme totiž takhle. To bude jednodušší. Proto jsem ho tam přece minule posouval, abych s tím mohl zautočit. Tak. Jak to, že tohle beranidlo nemůže zautočit na to hlavní město? A jak to, že tenhle vůz nemůže zautočit na to město? Když ho posunu sem, tak může? Že by jako ta řeka tam vadila nějak? Vůbec, ale vůbec netuším. Uvidíme. Tohle to je všechno v rámci učení se. Takže uvidíme. Tak, toť vše. Příští kolo se nám dostaví Hansa. Takže budeme v Kolínu budeme vybírat. Cože? Kdo zase potřebuje? Jo, tady ten náš scout. Jestli náhodou oni nemají někde tady ještě nějaký město. To dobývací stroje je tady všude samý. My máme celou svoji... katapult! Shit! Aha! On chce mír. Panečku, Sumeřané, ty chceš mír. Já chci ale Eridu.
Klidně si nech peníze, ale já chci Eridu. To potom ale mír nebude, hele. Tak. Můžeme už... K čemu slouží? A jak funguje? Ten oblíhací... Proč nemůžu zaútočit na to? Musím porazit... pozor! Pozor! Proč to najednou funguje levým tlačítkem? Co prosím? To je jako obrá... Můžeme ještě vystřelit, super. Můžeme dokonce i povýšit tu jednotku. Ale prvé tedy vystřelíme. S ním jsme stříleli. Já jsem chtěl vystřelit na ten katapult, sakryš. Ne, vás přesuneme semhle. Vy jste účinnější, vás teda přesuneme semhle. S váma zaútočíme. A generála přesuneme semhle. Tak. Dobře, ale nic to nedělá. Ani to levý tlačítko teďka nic nedělá. A pravý... Člověk by řekl, že útok bude fungovat stejně jako při útoku jednotky na jednotku, ale tady to funguje tak, že musím levým tlačítkem na to kliknout a pak oni zaútočí. A nebo možná, že to je teďka označený. Vy je doražte, že by, víme, katapult přesuneme, vybereme produkci, ale ten trh bychom tady mohli postavit, přidá nám to citizen slot a 3 zlaťáky a máme bod k velkému obchodníkovi, což je docela fajn, a nebo tohle, ale ten trh bude teďka lepší. Takže takhle. Třeba trošku nějaký peníze. Výborně. Tak, tady postavíme druhý důl. S tímhle s váma už nic dělat nemůžu, takže se zastavíme. OK. Ten nic dělat nemůže, no tak... Uvidíme. Fuck! To jsem přesně čekal. Prej, překvapivá válka. Ježíši Maria, Nore, ty jsi nenápadnej normálně. Překvapivá válka. Fucking hell. Invincibility lies in the defense. The possibility of victory. Tak co, Sumeřani, mír? Kumasi, hele, 5 zlaťáků a 6
culture, to beru. Tak. Vybereme civic. Jsi říkal, že bych to boostnul těma farmama, ale to teďka nedám asi v nejbližší době. A dáme theology. Dobře, dobře, takže Norové se na nás tady... ...nás tady překvapili. To mě trošku nepřekvapuje. Problém je, že já tady nemám žádný jednotky, to je ten hlavní problém. Takže my se budeme muset přesunout. Vás teda upgradeneme a přesuneme pak nahoru. Vás teda asi taky přesuneme nahoru. Tak, vás, vy se zastřelíte, nebo vy budete tady ostřelovat. Už jste dávno zastřelení, už víte, kam máte střílet. Dobře. Tohle stále jako nefunguje, nevím proč, z jakého důvodu. Levým tlačítkem taky z nějakého důvodu musím na to útočit. OK. Výborně. Že by. A dobili jsme to, výborně. Jurika. A boosted. Výborně. Tak. Eridru je naše. Jak jsou tady vůbec ty hranice? Okej, okay, je to spojený tady tím políčkem, tady to není jediný spojený. Zabijeme, ale pak přijdeme o tohle. Můžeme se stáhnout. Výborně, to se hodí teďka, ha. My můžeme se posunout do jedno políčko a stále budeme mít bonus a přiblížíme se spíš k tomu severu. Tak, otázka. Gilgameši. Mír. Jen tak prostě mír, hele. Nemusíš mi nic dávat. Ty to nechceš, jo? Tak teď nechceš mír. No tak dobře, no. Tak nic, ale jak chceš, a tady můžu nechat posádku. Co se mi postaví nejdřív? Tady, musím začít trénovat jednotky hnedka. Mám tady ještě někde nějaký jednotky schovaný? Nemám, to je všechno. Fuck. Dobře, keep city. Můžeme ho srovnat se zemí, anebo si ho nechat. My si ho necháme. Borně. Stále jsem nepochopil, jak slouží tenhle ten pitomej katapult. Aha. Jsem se taky mohl podívat hnedka jenom jako předem, že? Takže je to v podstatě podpůrná jednotka, která pokud je blízko, která je vedle města, hnedka jako to políčko vedle, tak útočící jednotky na blízko dělají plnou damage městským hradbám. Takže jsem to nakonec jako, aniž bych to věděl, použil jsem to správně. A tak to by mě fakt nenapadlo, že tahle jednotka je jakoby nebojová víceméně. Dobrý. Necháme tady jedny střelce a druhý střelce pošleme na sever. Výborně, tak. Vybereme production Eridru. Ono by to chtělo ancient... Ty bláho, tady je to všechno taky nějaký rozjebaný. Je hodně rozjebaný. Jo, jasně, tak si postavíme tady za 182 kol něco. Tak se vraťte za
49 dílů, jak to dopadlo. Opravíme asi ze začátku ten, ne? Vodní mlýn vypadá jako, že by byl... A ono by to chtělo ty hradby, že? 37 kol je ale brutálně moc, jako to se na mě nezlobte, prosím, pěkně, ale 37 kol je trošku moc. Aby to chtělo farmu ještě nějakou. Jak jste na tom sídlem, hoši? Jou. Ono se to ještě v podstatě jakoby neaktualizovalo, protože my máme plus 3 jídla, ale ukazuje to furt 0. Okay. Opravíme tohle, z toho můžeme to když tak zrušit. Snad na nás teďka nebude úplně útočit vidlák. Ale co, k čemu slouží to alert? Ty zatím tady zůstáň. Aha, barbaři, wow. My jsme našli barbary ještě. Tak. Jasně, příští kolo, jasně. Dobře, co je, jak to vypadá tady? Tady máme dvě jednotky, kopijníky, střelce. Tady máme vůz válečný. Oni útočí s buildrem? What the fuck? Oni mají početnou armádu, ale nemají nějak extra dobrou. Pár mých rytířů by si s tím poradilo asi. Dobře, další kolo. Ty katapulty mě trošku tady vadí, ale... A já tady mám skauta, what the fuck? Už se ho nevšim. Naštěstí ty norský vozy budou zhruba stejně silný jako ty moje. Tady tahle jednotka jim zemře, to je jasný. Klasika. A oni jsou v medieval, oni jsou ve středověku, dobře. What the fuck was that? Tak, teď je ovšem otázka, co s tím katapultem. Zdali pak ho necháme... A můžeme útočit městem. Zdali pak katapult necháme tady na jihu a vydáme se pak směrem na Uruk. Já teďka spíš odrazím útoky norů. Možná zabereme Bergen. Tady postupně vytvoříme nějakou menší armádu. A zabereme Bergen, to by bylo fajn. Ale katapult asi nechám směrem na jih, protože budeme útočit na Uruk, což bude trošku náročnější. A vyšleme na sever naši pěchotu. Tak, střelci by měli jít taky na sever. Generál, ty běž sem. Tak, střelci se přesunou taky na sever. Generále, ty tady zůstaň. Střelci, promotion. Land units. Vy se vylečte. Proč mi házíš? Já chci vyřešit jich! Ježí tady frontu chci vyřešit prvé a pak můžeme. Aha, on je to okupovaný. Ah. Dobře. Zase? OK, dobře, pohnu s tebou už. Pokojenej. Strašně důležitá věc. Strašně důležitá věc. Musel jsem s tebe pohnout. Ne, já jsem blbej, já potřebuju tady. Prve sem. Upgrade. A teď můžeme. Jasně. Dobrý. Výborně. On tam nedostane se zaútočit. Zničíme ho? Vypadá, že bychom mohli. Jo, výborně. Ono občas se to tváří jako, že člověk tu jednotku zničí. Ale jako ne úplně. Tak, co to Eridru? Můžeme to nějak jako opravit jako hromadně? Je tady nějaká... Okupováno... Kdy to bude už jako naše a nebude to jako okupováno? Počkej, Hamza... Počkej, Norové útočej na... Kumasi, že by. Jedno kolo.
Máme tady tyhle jednotky, dobře, tady to musíme nějak přežít. Jo, a ještě bychom mohli teoreticky vystřelit na ten katapult. To asi moc neudělá. Ne, třetina, dobrý. Počkej, tady máme vůz. Oho, kde se tady vzal náš vůz? Výborně. Máme tady ještě nějakou jednotku, o který nevím, že by tady byla. Tady mám skauta, počkej, skauta. Musíme pryč se skautem, do města rychle. Tak. Ještě nějaký skrytý jednotky tady mám. S tebou bych se měl pohnout asi, co? Pohnem se tudyma, s tebou už se nepohnu, s tebou už se taky nepohnu. Škoda, že nemůžu zabít toho settlera. To bych docela potřeboval. S těma Spearmanem se nepohnu. Tady máme buildra, hele, builder. Potřebuji tady postavit farmu. Jo. Tak. Farma, výborně. Pět, sedm, to je fajn, jedna amenity. Jak to, že jedna amenity? Dí tam měli tři předtím, byli ekstatik. Teď už nejsou ekstatik. Ah. Tak. E? Ke? Oh, tady, na tohle vždycky zapomínám. Tady tenhle, ten už je spíš. Tak schválně. Další jednotky, další spousta jednotek. Válečníci nám upgradeovaný, dobrý. Dobře. Co je tohle? Eridu CD. Jakože nějaký CDčko z Eridu? Ne, asi ne. My jsme solná velmoc. Protože to Eridu jako úplně není moje ještě, že jo? Nebo jako je moje, ale já ho spíš okupuju, takže nemůžu využívat plně jeho jako schopnosti a vlastnosti toho města. 191 zlaťáků a 120 zlaťáků v průběhu doby a je pomeranče. Na 30 kol. Kolik máš zlaťáků? Jo, to je všechno jeho zlato. Hele, asi to vezmu teďka. Vyřešíme ty pitomí nory a pak se k tobě vrátím, Gilgameši. Nemáš za co. Oh, že by Kumasi se rozhodlo tady trošku vypadá to, že jo? Kumasi se rozhodlo nám lehce pomoci. Můžeme buď to zničit katapult, anebo lehce zničíme katapult, to je lepší nápad. Tak. Můžeme zautočit na buildra. Anebo na tady ten vůz, zautočíme na buildra. Ne, to není builder, to je warrior, aha. Aha, on to vypadá jako builder. Tak, my se přesuneme. Katapult se přesune, ale hlavně se přesunou střelci, ty tam potřebuji dostat, aby podporovali ze zálohy. Tak, teď je spíš otázka, zdali... Jo, to je... Jo, ale já potřebuji zůstat na tomhle políčku. Jo? Ale... Takhle. Já potřebuji zůstat na tom políčku. Nemůžu střílet už. Já víš co, si zautočíme na ně, že tady mají pak strašně moc. Ne, tam! Tohle mě štve. Tohle posouvání těch jednotek. Jak to, že to jde levým tlačítkem? To nemá jít levým tlačítkem, tak. Hele, oni to úplně nedoporučujou tady tohle. Co doporučujou teda? Tady to doporučujou. Proč tady?
Je to u moře. Budu dostávat na budku od námořních jednotek, jako. Dobře, nevadí, to si rozhodneme za chvilku. Nyní potřebujeme, já vím, že ho potřebuji, já už ho potřebuji dávno, ale potřebuji jednotky. Potřebuji jednotky swordsmeny, že bych na ně poslal rytíře. 10 kol, to ne. Klasický horsemeny taky ne. Pošleme klasický swordsmeny a možná crossbowmeny 10 kol. Swordsmeny teďka. 3 kola, jsou to silné jednotky. Bude výborný, tak. Tak asi zautočíme tady, no. Tady zautočíme. Můžeme s tím se tady... Ne, to tady necháme. Tady necháme. Vzhledem tomu, že jsme v míru, tak se stáhneme. No, tady konec už. Že by tady byla nějaká... Ne, není, tam je... Ty se vylepší, chlapče. Hill terrain, tady je strašně hill, takže hill. OK, výzkum. Výzkum. Tak, matematika, dobře. Watermill, jasně. Terracotta Army, což je Wonder. Siege Tower. A to je víceméně všechno, dobře. Já pak potřebuju... Tyhle ty blbosti, abych se mohl vůbec někam dostat. Petra, to je mi taky k ničemu víceméně. Tohle to bude za 3 kola, to je rychlovka. A můžeme pak postavit Military Tactics, což nám dovolí stavit pikemeny. Výborně. Tak. Kdo ještě potřebuje katapult. Hele. Já tě nechám tady, kámo. Já můžu... Oh, na rytíře, 180, zlatě a Takže váleční vozy na rytíře a na crossbowmen za 200 zlatáků, ty bláho. Ne, zatím to nechám, zatím to nějak nehoří, takže dobrý. Odklikneme konec a to bude pro dnešek vše. Aha, takže... východní ortodoxie, Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Civilizace 6. No a my se uvidíme zase někdy příště, kdy se tady budeme bránit útokům Sumeřanů. S těma jsme už dobojovali pro tentokrát. A budeme brzy snad hotoví i s Norama. Kumasi tady zřejmě útočí na Bergen. Uvidíme. Tady chceme založit ještě město nový. Tak musím popřemýšlet, kam to dám. A jo, dobrý. Kolín to přežije. Jedou mu na pomoc posily ze severu, tady z jihu, tady, takže bez problémů. Já vám tady ještě jednou děkuji za pozornost a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.